Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 36. 79. 52. 51. 69. 63. 76. 39. 19. 21. 42. 47. 55. 4. 24. 64. 23. 11. 73 a číslo 34. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 4, 3, 6, 8 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.